Pojďme na první zápas, a to je první finálový duel. Uvidíme ženy, zápasí se 3 kola po 3 minutách, váhová kategorie 65,8 desetin kilogramů. A do rohu modrého pozvu za Choctopus Gym Lucí Oblu Hlavacovou! A jí soupeřkou bude v rohu červeném Kamila Šimko! Si představit obě dvě dámy, roh modlí. Blue Corner, dámě v rohu modrém je 31 let z Prahy, jím trenérem je Ondřej Skalník, zástupce Choctopus Gym. Jejím největším úspěchem je stříbro na mistrovství Evropy v grapplingu z roku 2017. MMA má na svém kontě 7 zápasů, 3 vítězství a 4 prohry. Lucie Hlavacová! Lísopočkou v rohu červeném. Kromě 36 let, že Prahy pochází z Vysočiny, jim trenéry jsou na partách a Zdeněk Bartoš, zástupně je Penta Jimu Praha. Zápasí jak kickboxu, tak Muay Thai, na svém kontě má v těch stand-upových disciplínách 3 zápasy, trénuje MMA cirka 3 roky. Nastupuje ke svému třetímu MMA zápasu, předchozí dvou, jedna výhra, jedna prohra. Kamila Šimko! Takže jak jsem říkal, před námi je zápas žen, takové zpestření. V modrém rohu Vacová Lucie a v rohu červeném Šimková Kamila. A potkávají se nám tady bývalé týmové kolegyně, jelikož v obě vlastně zjistil jsem teďka, že Luce Vacová, tahle ta matadorka už dneska podstatně zkušenější, ostřílená několika světovýma šampionátama, co se týče amatérského MMA, tak začínala taky v Pantě. Dneska tedy reprezentantka Choctopusu. Vrát zadní okamžitě opět. Oca hezky pracuje s tou vzdáleností, využívá těch svých dlouhých rukou a snaží se tam opravdu při jakýmkoliv pokusu o přiblížení tak okamžitě trestat za to, že se k ní Kamila přibližuje na dostřel. No a tak, jak nám ji Michal představil vlastně i Kamilu Šimkovou. Já se přiznám, že ji vidím poprvé naživo, takže jsem toho o ní moc neslyšel, ale představovali nám ji taky jako ostřílenou stand-upovou zápasnici a zatím to tak vypadá, že si to holky asi budou chtít dát primárně ve stand-upu. Přesně tak, tady už není čas na hrdinství a můžete vystřílet veškerý patrony, protože tohle je finále o titul a o šanci jet na mistrovství světa, takže holky do toho jdou natvrdo. V tomhle zápasu doslova do písmene už byste měli nechat všechno. A i kvalita toho soupeře v
tom finále by měla být taková, že byste v tom asi měli nechat všechno. Tím se holky oťukávají, nepouští se do žádný větší akce. Kamila se tam hledá tu cestu, okopává Lucce tu přední nohu. Teď tam hezky trefená. Přesně tak, ta přední ruka našla svůj cíl, nakonec. Dámy a pánové, dlužím informaci, hlavním arbitrem tohoto prvního finálového duelu je Vojtěch Novák. To je dobrá kombinace. Tuce neustále v pohybu dopředu. Teď našla zase Kamila svůj cíl, takže trošičku začíná přituhovat, to je dobře. Máme posledních 15 sekund prvního kola dnešního finále. Odklepáno 10 sekund. Lucka hodně zamakala na té vzdálenosti. Opravdu skvěle využívá ty dílky svých končetin. Tak je za námi první zajímavé kolo dnešního finálového klání. Pár zajímavých záběrů prvního kola. Je ta zadní ruka, která tam opět našla svůj cíl. Zaúřadovala. Tak. Teď tam. No, vidíte opravdu ty nejzásadnější režie nám sestříhává v těch. Dělá nám tady prostřih z toho proběhlého kola, ještě jako krátkou rekapitulaci předtím, než nastoupíme do druhého. To je skvělý. Tak jdeme do druhého kola. Skvacová roh modrý, tamhle Šimková roh červený. A teď se podařilo trošku víc zrovnováhy soupeřku. Dobrá je low kick na přední nohu a kontr na hlavu. Teď už žádný zásadní z pokusů přejít na zem. Bojovníci opravdu se to snaží rozhodnout nebo nabodovat z postoje. A momentálně aktivnější bojovnicí Kamila Šimková. Dobře. Přečetla pohyb soupeřky a tak jo, Lucka teďka přestala vyčkávat a zkrátila tu vzdálenost a teďka tam v klinči poslala pár pěkných kolem. Kamila Šimková se vždycky dokáže vytrhnout, se chybí potřebná síla udržet ji v klinči. Ale Kamila nemá tu vzdálenost, vidíš, že tam schází většinou tam u těch výpadů opravdu schází 20 cm na to, aby si na Lucku šáhla. Teď se tam natrčila, teď to tam cvaklo. Ten krásný kop na stehno. Tak. Přece ještě minutku tohoto kola. Si
třeba teď dobrý lokik na přední nohu, ale pořád je takový ale trošku vyčkávací. Ale měla by být důraznější, měla by být důraznější už teďka v tom druhém kole. A dobrá, teď dobré koleno na střed těla. Kop na přední nohu. Kopano 10 sekund a... Ano. Ano, teď, ano, teď. Ano, teď se Luzka snaží udělat aspoň konec toho kola, kde byla tou aktivnější zápasnici její soupeřka. Aktivita nemusí mít vždycky, nemusí být vždycky v přímý úměře s efektivitou. Je to zajímavé koukat se na ty rohy, no. Když máš v jednom rohu Bubáka, když tam je Ondra Skalník, vlastně odchovanec Pentagymu, a na druhé straně Dana Bartáka. Šéfa Pentagymu. Šéfa Pentagymu, přesně tak. A tak i o tomhle tom je amatérský MMA. Jo, určitě. Že pokud chceš myslet na ty nejvyšší mety, tak prostě musí počítat s tím, že se můžeš potkat s kolegou ve stejný váze. Ano, ano. Je to sport. Teď už obě holky pochopily, že musí začít pracovat, no ale Mlašimková se nebojí, po inkasovaný ráně jde dopředu pořád a trefuje taky, takže... Šimka si skvěle hejbe, neustále mění pozici, přesně tak, takže neumožňuje Lucie Vacové vůbec nic a to se těžko, když teď to začíná fungovat, ty dlouhý údery, a dobrý kop. Pěkná otočka na spodek. Slyšíte tam Ondru Skalníka, jak ji povízí k kombinacím. Opět to protáhla zadní ruka, ale dobrý low kick od Kamily Šimkový naproti tomu. O, pozor, dobrá kombinace. Ale Kamila opravdu překvapila skvělým pohybem. Tak teď dobrá zadní. Vždycky. Ale na všechno najde Kamila Šimková odpověď. Zatím. Lucka je klasický diesel, takový pomalej rozjezd, prostě teď najednou v poslední minutě třetího kola vlastně se začíná uvědomovat, že už... Začíná být pozdě, no, ale... Že už opravdu jako není moc času na to ten zápas definitivně a s jistotou strhnout na svoji stranu. Tak. O, pozor. Tam nebezpečně proletělo koleno kolem hlavy, což samozřejmě se nesmí. A dobrá zadní. Štivacový. Dobrá, teď zase pro změnu Kamila. No, Štivacový se moc nechce, má takový pocit. Takový pokus o takedown tam proběhl, ale máme po zápase, po finálovém zápase žen do
65 kg. Po prvního dolu, i když samozřejmě dle pravidel v případě, že bude remíza, tak je to extra round, ale počkáme si, zatím nevíme, jak to vidí bodový rozhodčí. Takže jenom zopakuji, sledovali jsme první zápas žen, váhová kategorie 65,8 kg mezi Lucí Vacovou a Kamilou Šimkovou. Tak jo, pojďme se věnovat tady zmiňovanému extra roundu. V případu extra roundu, v případě, kdy nastává ta situace, kdy jdou zápasníci do extra roundu, zahazuje se kompletně do toho pomyslného koše všechno, co se stalo doposud, a začínáme úplně od znova. To znamená, že ten... Takže dámy a pánové, máme tady výsledek, obě dvě dámy do středu, není to extra round. Poprosím obě dvě do středu, oktagonu. A mistryní České republiky v MMA pro rok 2020 se v této váhové kategorii stává Kamila Šimková! Kamila Šimková vítězí v tomhle prvním. A je to sportu, dámy a pánové, potlesky pro Lucí Vacovou! Poprosím dámy hostesky o dekorování vítězek a nebo vítězky a poražené. Díky! Tak vidíme tady první šampionku dnešního finálového dne. Můžeme říct i takzvaně nezávadní šampiona, aby to bylo jako univerzální pro oba dva. A holčinu, která se tímto nominuje na mistrovství světa,